Takže vážené studentky, vážení studenti, budeme opět pokračovat v našem povídání o románském umění v Čechách, respektive minule jsme se věnovali, dokončili jsme architekturu, věnovali jsme se významným památkám malířství jako je kolik z Vyšehradský. Podrobně jsem se pokusil pojednat o přemyslovském cyklu v rotundě svaté Kateřiny a dnes se zaměříme ještě na další rukopisy a nástěnné malby a pak také na románské sochařství a uvidíme v tom zbývajícím čase, bychom pak načali nové téma a tím je katedrální architektura, respektive zrození gotické architektury. Speciálně se tady zaměříme právě na francouzské katedrály a je to téma nesmírně zajímavé, jak sami uvidíte. Tedy minule, myslím, jsem se tady dotýkal právě tohoto rukopisu Flores Sancti Bernardi, květy svatého Bernarda z let 1148 až 1167. Donátorem je biskup Daniel. O biskupu Danielovi ještě uslyšíme v souvislosti s jedním mužem, kterým byl tedy biskup Jindřich Zdík, olomoucký biskup. Právě tento biskup Daniel I. byl strýcem Jindřicha Zdíka. Zdůraznil jsem tady u té miniatury jednu skutečnost, že ukazuje sebevědomí pražského biskupa, neb tedy svatého Václava posunul vlastně v té trojici svědců nahoře do takové trošku podřadné role. V té středověké ikonografii vždycky důležité místo zaujímá střed, tam je zobrazen svatý Vojtěch, což je logické, protože právě pražští biskupové seděli na stolci svatého Vojtěcha a po pravé straně není tedy svatý Václav, ale svatý Vít, protože právě metropolitním kostelem pražských biskupů byla tehdy v této době již tedy ta dvojchorová bazilika svatého Víta Václava a Vojtěcha. Václav je tam dokonce líčen jako pouze jako mučedník, nikoliv jako věčný kníže. Je to, dole je pak taková zajímavá donátorská scéna. Tím objednavatelem toho rukopisu byl tedy pražský biskup Daniel a ten Bertoldus, který tam je zobrazen, to mohl být nejspíše písař. No a věnujeme se vlastně nyní osobnosti biskupa Jindřicha Zdíka. Byl to muž, který se narodil asi kolem roku 1083. Uvádí se někde, že mohl být synem kronikáře Kosmy a Božetěchy, ale uvidíme, že jsou i jiné názory, spíše se dneska tento názor odpouští. Původním jménem by se mi byl tedy Zdík a odsvěcení za biskupa přijal jméno Heinrichus, tedy označuje se jako Jindřich Zdík. Jak už jsem řekl, jeho strýcem byl pražský biskup Daniel. Další uvedenou verzí o jeho původu, dalšího verzí, že jeho bratrem byl Magnus, kronikář a kanovník pražské kapituly, což byl Kosmův druh kapitule a následovník a tedy možná probošta a kancléře Juraty, který je vlastně zobrazen také na té miniatuře, o níž tady budeme mluvit. Jindřich Zdík byl vysvěcen na biskupa 3. října roku 1126 ve Wormsu, tedy ve významném říšském městě a v roce 1130 mu olomoucký udělný kníže Václav svěřil dostavbu domu svatého Václava v Olomouci.
Jindřich Zdík pak roku 1131 tu nedostavěnou katedrálu, tedy tu nedostavěný dom, dokončil. Víme, že jak si Jindřich Zdík vysvětil také kostel na hoře Říp v roce 1126, tedy onu rotundu, která byla rozšířena o věž. Postavil také ten známý Přemyslovský palác v Olomouci, ve skutečnosti to není Přemyslovský palác, jak už jsme si zdůraznili, ale palác biskupský. Cestoval vlastně také do svaté země, že později tedy měl určité rozpory s moravskými knížaty a v roce 1142 Jindřich Zdík dal udělná knížata do kladby a vyhlásil na diecezi interdikt a odešel do Prahy, ale tedy v roce 1144 se již navrátil zase do Olomouce. Byla to osobnost, která stála u založení mnoha institucí. Já jsem tady již připomněl, že společně s králem Vladislavem 1142 až 1143 založili klášter na Strahově, že, a víme, že založil také premonstrátský klášter v Litomyšli a založil v Olomouci kapitulní knihovnu a skriptorium. Z toho skriptoria pochází několik rukopisů, takzvané Olomoucké horologium, to je tento pozoruhodný rukopis, já tam spustím prezentaci. Chvíličku strpení, prosím. Tak, už to bude. Si tady prošli řadu ještě kostelíků. Tak. Chep. Tak, a už jsme u oné. Tak. Tedy kolektář neboli takzvané horologium olomoucké z roku 1141 a tenhle ten rukopis bohužel se dneska nachází ve Švédsku, protože tedy v tom roce 1648 byl odvezen tedy do Švédska společně s dalšími uměleckými díly. Vidíme tam tedy horologium hore, to jsou hodinky, že vidíme tam právě biskupa Jindřicha Zdíka, že vidíme tam svatého Řehoře a další významné postavy, vidíme tam také šlechtice Marka Hodlatu. A co je důležité, je tady zobrazen Evervin, tedy muž, který je pomocníkem tohoto muže, kterým je Hildebert, který, jak je tam psáno, Hildebert Piktor, tedy Hildebert malíř. To je vlastně první zobrazení umělce v našem prostředí. Ta miniatura je právě velice bohatá po té ikonografické stránce. Je jí věnováno, nebo tomu rukopisu je věnována i dokonce jedna monografie, kdy si o tom horologiu psal Friedl a pak tedy nedávno i pan docent Černý. Oba muži, Evervin i Hildebert, jsou zobrazeni na této iluminaci v rukopise De Civitate Dei. Ten rukopis je z doby kolem roku 1140. A je to tenhle ta miniatura, je zajímavá i z takového hlediska každodennosti. Vidíme tam Hildeberta, že tedy u pulpitu, který je krásně zdobený lvem, má tam rukopis, vidíme tam také kalamáře, že, a otvory pro pera a vidíme také tedy Hildeberta, jak odhání
tu myš na stole, je tam přímo napsáno Mensa Hildeberti, stůl Hildebertův, myš, která mu žere sýr, a k tomu je krásný přípis v té knize Jdi pryč, zpropadená myši ďáblova. Je to takový krásný žánr, taková krásná žánrová scéna, ale může mít i hlubší obsah, protože právě ve spisech svatého Augustína se hovoří o myši jako zvířeti, které zosobňuje hřích, které ohrožuje knihovnu, že, a potažmo tedy také ďábla. A dole vidíme právě Evervina, který tam kreslí na té sedí na té stoličce a kreslí ornament. Je to opravdu velice zajímavé vyobrazení. Je škoda, že se nám lépe nedochoval ten cyklus nástěnných maleb z kostela svatého Klimenta ve Staré Boleslavi. My jsme si tady řekli, že ten kostel svatého Klimenta byl kostelem, který sloužil zřejmě knížeti. Tady vlastně je pohled na nástěnné malby v té spodní partii, jsou tam takové kruhy a v těch kruzích jsou ženské postavy. Ty malby jsou ze druhé čtvrtiny 12. století a zvažuje se, že by to mohly být tedy, že by to mohlo být sedmero svobodných umění, Septem Artes Liberales. Je škoda, že se opravdu ty malby nedochovaly, protože i z těch fragmentů je jednoznačně vidět, že to byly malby neobyčejné výtvarné kvality. A na té kruchtě nahoře, v té zóně nahoře, byl cyklus svatého Klimenta. Nástěnné malby v kostele svatého Petra Pavla v Albrechticích u Týna, které jsou z poslední čtvrtiny 12. století, nám ukazují, jak vypadal takový systém nástěnné výzdoby v románském kostele. Opakuje se to pak ještě v podobné sestavě v rovné ustříbrné skalice a je to téměř konstantní. Můžeme říci, že v tom samém závěru, v té konše, je téměř vždy tradičně zobrazen Kristus mandorle. Je tam zobrazen skutečně jako soudce, má otevřenou knihu života. Ta mandorla symbolizuje smlouvu mezi Bohem Otcem a lidmi, že, protože se Mojžíšovi, když tedy uzavřel smlouvu s Hospodem, tak se mu zjevila duha. Ta mandorla má tedy takovýto duhový charakter. Obvykle, a tady je to také součástí té mandorly, protože tam Kristus vystupuje při druhém příchodu, tak je obklopen postavami Jana Křtitele a Panny Marie. Panna Marie vždycky po pravici, Jan Křtitel po levici. Hovoříme o takzvané désis. Oba tedy tady vystupují jako přímluvci. No a někdy tam ještě bývají zobrazeny na čtyři zvířata, symboly evangelistů jako těch zdrojů vlastnictva učení. No. V tom pásu pod tím pak obvykle bývají zobrazeni apoštolové, kteří tedy jsou blíže tomu trůnu božímu. Někdy ty apoštolové stojí, někdy trůní. No a pod tím pak, protože jde o poslední soud, vždycky z našeho pohledu vlevo vidíme tedy z pásu, mrtví stávají z hrobu a jsou odváděni do nebeské brány, zatímco z našeho pohledu tedy vpravo ty hříšníky vede ďábel do pekla. Tady vidíme právě krásný detail z té malby. Na vítězném oblouku pak bývají předchůdci apoštolů, což jsou tedy proroci, takže tady jsou zobrazeni malí nebo velcí proroci. A ten vstup do presbytáře, tedy do apsidy v konchy, obstarávají dva svatí vojíni, býval to většinou
Teodor nebo a svatý Jiří, případně archanděl Michael, oni tam jakoby stráží ten vstup a nahoře ještě je apokalyptický beránek. Takže vidíme tady skutečně krásnou sestavu, vidíme, že ty pláště a šat je vyznačen takovými velkými tahy štětcem, že a modelace jsou dosaženy maximálně vlastně bělobou. Dalším právě příklad, a už jsem o tom hovořil, najdeme takového posledního soudu v kostele svatého Jakuba v Rovné u Stříbrné Skalice. Tady vidíme mandorlu poškozenou, že s Kristem soudcem, tady jsou apoštolové a tady pak jsou oni postavy z těch vykoupených a zatracených. Je to celkem jednoduché. No a zde máme pak kruchtu, ta kruchta byla takzvaná tedy zeměpanská empora, určená pro šlechtice, kde se objevují také vlastně nástěnné malby a zdůrazňují tady, že tam právě velice často byl i oltář na těch emporách právě pro toho šlechtice. Fragmentárně se nám dochovaly malby ve svatém Jiří, tam také v apsidě je zobrazen Kristus, v druhé apsidě Panna Maria, že? A tady vidíme podobně, jako tomu bylo tedy v případě Znojma, tak tam máme, tady máme také v té nebeské sféře, tady dokonce je zobrazen nebeský Jeruzalém. No a tady je takový detail z té jedné malby, je to příchod třech žen k hrobu. Tohleto schéma si zapamatujme. Samozřejmě v této době umění románské, zejména románská malba, má četné byzantismy. Ty byzantismy byly dány také tím, že právě řada šlechticů putovala do svaté země a zastavili se v Konstantinopoli, takže ten umělecký transfer tady je celkem možný. Zajímavé otázky vyvolává právě tento rukopis De Civitate Dei, kapitulní rukopis, to je o obci boží, že tam to je takový zásadní spis svatého Augustina, kde se hovoří o obci pozemské a o obci boží, že právě ta obec pozemská má být odrazem té dokonalé obce boží. A je tady nesmírně zajímavá iluminace. Vidíme tam skutečně, že tam je nebeský Jeruzalém, uprostřed je Kristus v mandorle, ale on je tady v podobě nejsvětější trojice. Toto je sice Kristus, ale zároveň ho můžeme stotožnit s Bohem Otcem, protože Kristus by tady byl ještě jako beránek boží a zde je holubice Ducha Svatého. Takže tady opravdu je v této podobě zobrazena Sancta Trinitas, nejsvětější trojice. Co je pozoruhodné, že je tady zobrazena sapiencia, a tedy moudrost, Sofia, je tedy boží moudrost, která dává věcem řád. A pak je tady Jákob, protože Jákob je jeden z patriarchů židovského národa. Zde pak jsou symboly čtyřech evangelistů, ještě jednou si to můžeme zopáknout, je tady člověk Matoušův, orel Janův, bích Lukášův, alef Markův. A zde pak dole jsou jednotlivé hierarchie svědců, jak je popisuje pseudo Dionysios Areopagita ve spise o nebeských hierarchiích. Dokonce ty hierarchie tady máme označeny jako, tady jsou tedy apoštolové, vidíme tam svatého Petra, zde jsou vyznavači, confessores, zde jsou svaté Panny a zde v tom nebeském Jeruzalémě jsou bohemenzes,
K této miniatuře se velice věnoval vynikající český historik Dušan Třeštík a často se právě tady zdůrazňuje, že jde o zobrazení, první jedno z nejstarších zobrazení národa, Bohemenze z Češi, Bohemia, že samozřejmě je tím míněno to, že tady že Češi různých jazykových druhů a variant. Takže samozřejmě Češi, Němci a ti, co tady žili, Bohemenzes. Ovšem, co je zajímavé, že ti Češi, kteří vstupují do toho nebeského Jeruzaléma, tak nemají svatozáře. Někdy se také hovoří o tom, že by mohlo jít o české zemské patrony, o to víc by měli mít i svatozáře, ten s tou mitrou by mohli svatý Vojtěch, ten za ním svatý Prokop, ten muž svatý Václav a toto svatá Ludmila. No a zde je takový nápis, tedy, že tedy víra a naděje a láska vede tyto Čechy do nebeského Jeruzaléma. Je tím vlastně možná naznačeno jedna věc, že právě ta plná emancipace nebo ten plný duchovní život našeho národa je možný právě ve svazku s katolickou církví nebo s církví a to pak vede víra, tedy naděje a láska, to jsou oni boží tré, nás vede do nebeského Jeruzaléma. Tady pak máme zobrazeného svatého Augustina. Takže opravdu zajímavá miniatura. No a tady se již dostáváme k roku 1200. My jsme si připomínali, že klášter v Ostrově u Davlé patřil k těm významným klášterním stavbám v Čechách. Byl to vlastně druhý nejstarší mužský klášter benediktínský a z jeho opravdu velice bohaté knihovny původně se nám dochoval vlastně jediný rukopis a to takzvaný ostrovský žaltář, což je kniha žalmu. Ale v čem je pozoruhodný? Vidíme tam dvě miniatury. Na té levé miniatuře vidíme trůnící panu Marii, která má v klíně Ježíška, Ježíšek ji objímá a ona drží ještě ten cíp toho pláště. Tady k tomu chci říci, že toto nevychází z žádného toho hierarchizovaného byzantského typu Madony, možná blízko má glikofilůze, ale tedy sladce nebo něžně milující, ale svědčí určité recepci těch možná italských vzorů, kdy v té době kolem roku 1200 v Itálii sice vládne také ten byzantizující styl, ale dochází tam k jakémusi rozvolnění právě toho těch byzantských schémat. Tedy krásná ostrovská Madona. Zde vpravo pak máme ukřižování takzvaného kánonového typu. Vidíme, že Kristus je tam přibit těmi čtyřmi hřeby, tak jak to bylo v té době obvyklé, má hlavu nakloněnou k pravému rameni, pod křížem je Jan s panou Marií a zase si všimněme, jakým způsobem umělec pracuje, jak v podstatě ta plocha toho šatu je kolorovaná v jedné tónině, ten šat není modelován světem a barvou, ale ty záhyby jsou vyznačeny takovými líniemi štětce. Tahy štětce. Toto je poslední soud ještě z první čtvrtiny 13. století, nástěnná malba v apsidě kaple Panny Marie v bazilice svatého Jiří. Už jsme si ji již částečně ukazovali. Vidíte tady právě opět Krista mandorle. Velkou diskuzi vyvolává kodex Gigas Librorum, který vznikl v letech 1204 až 1227. Byla mu jmenována taková drobná monografie, nedávno byl dokonce v Čechách ten kodex, protože on pochází z kláštera v Podlažicích a sdílel osudy dalších rukopisů a uměleckých památek, protože je dneska ve Švédsku a
kde se odsnul jako součást té kořisti v roce 1648. Nesprávně se někdy hovoří o takzvané ďáblově Bibli. Ve skutečnosti jde o kodex mixtum, to znamená, že obsahuje celou řadu spisů, včetně Nového zákona, části Starého zákona, ale také etymologii Izidora Sevilského, která byla důležitá pro kazatele, obsahuje kosmovou kroniku českou, je, a obsahuje také zpovědní zrcadlo kněze. A právě tyhle ty ilustrace, dvě, jsou z toho zpovědního zrcadla. To zpovědní zrcadlo spočívalo v tom, že kněz, když se řádně zpovídá ze svých hříchů, pravdivě přizná své hříchy, tak jeho duše cestuje do nebeského Jeruzaléma, který je zobrazen vlevo, no a zpovídá-li se nehodně, tak jeho duši vezme ďábel, který je tady zobrazen vpravo. Takže někdy, když čtete takové různé mystifikace o tom rukopise, ta interpretace je naprosto jasná a prostá. Významnou památkou je tento slovník zvaný Mater Verborum, Matka slov. Jde o slavné dílo opata Šalamouna, který je zde vlastně zobrazen vlevo, a vpravo je zobrazen svatý Benedikt, a vlastně na té vstupní miniatuře vidíme celou složitost vlastně toho světa slova, světa tedy, kdy samozřejmě vše má svůj řád, to je ten ornament. A vidíme, že ten ornament je rostlinný, ale do toho ornamentu jsou také vpleteny lidské postavy. Je tady zobrazena třeba opice, že? A hudební nástroje. Tedy je tady zobrazena celá složitost světa, toho, tak jak jsem to tady naznačil, tom ornamentu, který je zosobně boží řád. To jsou ještě ilustrace v Mater Verborum, vinař sklízící rozny, tady opět vidíme tu opici, že ta draperie má takový expresivní charakter, že a vpravo pak je scéna Lazar a Boháč. Jsme v době, tedy někdy kolem roku 1250, kdy se skutečně mění určitý módus v architektuře, ale v malbě ještě přetrvává to, čemu říkáme tedy lámaný styl. Tady dobře vidíme na této miniatuře s ženami u hrobu. Já jsem vás upozorňoval na tu nástěnou malbu, že ve svatém Jiří, kde vlastně bylo podobné schéma, kdy ty tři ženy přicházejí k hrobu pomazat tělo Kristova, anděl jim ukazuje, že hrob je prázdný, tak jsou to takzvané lámané záhyby. Právě to 13. století, proto 13. století je charakteristický takzvaný lámaný styl, Zachsigestil, který vládne prakticky až do doby kolem roku 1305, tedy do, můžeme říci, do konce vlády Přemyslovců, do smrti tedy posledního Přemyslovce Václava III., že v Olomouci. A ten nový pak kresebný styl, líniový styl, linearizující styl, je spojen s novou dynastií Lucemburku, která přichází na český trůn. Ten pojem lámaný styl, to je pojem, který je používán v celé Evropě. Můžeme říci, že právě druhá polovina 12. celé 13. století
je prakticky ve znamení tohohle toho lámaného stylu z toho vyostřených drapérií. Tady jde o antifonář sedlecký, tedy knihu určenou k mešním zpěvům, a vidíme tam také miniaturu s zobrazením Madony byzantského typu, ale je zde trošičku taková jakci varianta. Vychází tenhle ten typus z toho byzantského typu Hodegetrie a ten Kristus má tady ten svitek rozvinutý. A právě každý cisterciácký klášter byl zasvěcen na Nebevzetí Panny Marie a každý cisterciácký klášter měl jako svojí mělem jako mater domus sochu Madony. Možná, že právě zde byl mariánský obraz možná byzantského původu. O tom by svědčily tyto medailonky s postavami proroku, protože velice často právě ty rámy těch byzantských madon zdobily postavy proroků či dalších svědců. Tady velmi dobře vidíte, a když se podíváme na ty detaily té draperie, co to je ten lámaný styl. Ten se u nás ještě drží ve františkánské Biblii a právě ještě v některých dalších rukopisech, jak si ještě ukážeme. Tady jsou ukázky santifonáře sedleckého. A toto je moc zajímavý rukopis. Cursus Sancte Marie. Tenhle ten rukopis obsahuje ilustrace vlastně velmi důležitých událostí ze života Krista, respektive jeho ukřižování, jeho pohřbení, příchod třech žen k hrobu, je tam sestup Krista do předpeklí, je tam to, čemu říkáme nolime tangere, a zde vlastně Kristus vystupuje na nebesa. Je to vlastně u nás nejstarší ukázka rukopisu, kterému říkáme tedy Biblia Pauperum, kdy jde vlastně o obrazový seriál, je to takzvaná obrazová Bible nebo obrazové Bible. To byly nesmírně nákladné rukopisy, mnohdy několikadílné. Samozřejmě byly určeny většinou pro panovníka, který si mohl takovou obrazovou Bibli dovolit, protože právě to bylo velice nákladné a panovníci často tedy číst a psát neuměli. Z té nástěnné malby, toho samotného závěru, si připomeňme ještě malbu se svatým Krištofem v kostele svatého Jiří v Bořitově. Často ty monumentální postavy Krištofů byly zobrazovány naproti vstupu, aby lidé, kteří když jdou do kostela, tak kráčeli do toho kostela s Kristem v srdci a zapomněli na světské náležitosti. Když jsme si tady povídali o architektuře, tak já jsem upozorňoval na tu skutečnost, že v Praze jsou románské domy, které byly zdobeny nástěnnými malbami. Především to byly tedy domy na Starém městě, ty domy byly patrové a při bourání části Starého města, při té takzvané Bestia Triumphans, když byly bourány domy románské nedaleko Mariánského náměstí, tak v jednom z tom domě byly odkryty takovéhle nástěnné malby s postavami králů, zřejmě poukazující tedy na české panovníky. Je to možná takové nejstarší zobrazení nebo pokusu možná o jakýsi panovnický rodokmen vedle tedy toho rodokmenu ve Znojemské Rotundě. No a když jsme se tady věnovali architektuře, tak jsem tady zdůraznil to, že právě Třebíč je tím místem, kdy dochází k takovému přerodu, kdy ještě ta architektura má romanizující prvky, ale už jsou tam nové prvky progresivní, gotické. A toto
jsou nástěnné malby z bývalé opatské kapli v klášterním tedy kostele svatého Prokopa a vidíme tam umučení svatého Jana. Co je zajímavé, že nejsou tady tak výrazné ty záhyby lámané, tak jako tomu bylo předchozí dobře. Já jsem si tam nemohl vzpomenout na ten jeden rukopis s těmi lámanými záhyby, který dokonce pochází tady možná z Oseka, což je lekcionář Arnolda Míšenského. No a připojíme si také tento nádherný Přemyslovský kříž, ale to už jsme v té další době. Významnou památkou, kterou zde nemám, ale tu chci připomenout pak právě z té doby Přemysla Otakara II., je takzvaný tedy globus Přemysla Otakara II. Podívejme se teď na románské sochařství. Románské sochařství je svázáno s architekturou. V našem prostředí se vlastně vůbec nevyskytuje volná socha, ale máme tady architektonickou sochu. Já sváně používám to pojem architektonická socha, nepoužívám sem architektonická plastika, protože někdy to slovo plastika v našem prostředí je špatně používáno, protože většinou tyto prvky jsou tedy tesané nebo řezané v opuce, tudíž vznikly skulptivním způsobem, proto tedy jde o architektonickou skulpturu, zatímco plastika je dělaná plastickým způsobem. Sloupy v románské architektuře v Čechách jsou málo zdobné. My jsme, vzpomeňte, když jsme si tady povídali o Francii, o Vézle, o Saint-Trophime-Farle, tak jsem tam zdůrazňoval tu bohatost těch hlavic s figurálními motivy. U nás ty sloupy jsou maximálně zdobeny pletencovým ornamentem, jak to vidíme na tom sloupu ze západní krypty baziliky svatého Víta, Václava a Vojtěcha z roku 1661 až z roku 1061 až 1094, a ten pletencový ornament zdobí také kubickou hlavici. Tato deska, která pochází také z Pražského hradu, mohla být součástí chorové přepážky, tedy takzvaného kancelí. Nejstarší tympanon pochází z hradu Oldříšu Poděbrad, je z druhé poloviny 12. století a vidíme tam postavu Krista, jak žehná, zde má knihu. Všimněme si ten způsob jaksi toho velice mělkého reliéfu, který je tady uplatněn, že hovoříme o takzvaném basreliéfu, což je mělký reliéf, spíše jsou to ryté linie v tom kameni, kdy ten tvar je pouze mírně vystouplý. Tady pak máme označení Jesus Christos, je tady tak zkratka. Zde poznáváme jasně tu postavu, byl to původně svatý Petr. Tady je zajímavé, a vidíme to zde, že přestože to je řešeno velice jakoby plošně s takovými jemnými modelacemi, tak ty hlavy jakoby vystupují z toho tympanonu. Je to celkem logické, protože to uvidíme i později, ten tympanon býval v určité výši a takhle ta plastičtější zobrazení hlavy vlastně ukazuje, jako by se díval ten světec z toho tympanonu na nás. Já jsem tady hovořil o Jindřichu Zdíkovi. Jindřich Zdík prošel Itálií, byl ve Wormsu, byl svěcen, že byl ve Světé zemi, a toto je právě ukázka z výzdoby toho biskupského paláce v Olomouci z roku 1141. A tady krásně vidíme, že jsou silné vlivy ze severní Itálie, tedy jsou to zejména tyto zajímavé ornamenty akantové, že, a bez vlivu Itálie je to těžko pochopitelné. Je to mimořádná výtvarná kvalita.
Tohle to je reliéf s postavami biskupa, možná Jindřicha Zdíka a knížete z areálu Olomouckého hradu. A já jsem tady připomínal v souvislosti s ostrovem Udavle, že tam s velkou pravděpodobností byly dílny, které vyráběly dlaždice. My jsme si ty dlaždice připomínali na Vyšehradě u kostela svatého Vavřince, připomínali jsme si je v Dolních Chabrech, ale připomínali jsme si je také v té rotundě svatého Václava na menším městě pražském. Tady jsou ukázky těch dlaždic, na kterých se objevují gryfové, ale také tvář císaře Nerona. Tady pak je taková rekonstrukce, jak vypadala ta podlaha v té době. Už jsem naznačil tady fragment portálu klášterního kostela svatého Jana Křtitele na ostrově Udavle, kde je takováhle zajímavý figurální motiv. A vpravo pak vidíme hlavici z baziliky svatého Jiří. Je to jedna z nemnoha figurálních hlavic, kde sice není člověk, ale jsou tam propletení ptáci. No. Upozorňoval jsem také na premonstrátky v Doksanech. Tady je ukázka jedné z těch mála hlavic právě z Doksan. A podívejme se opět na ten portál, který je relativně velice prostý, ale opět tam vidíme ten krásný vrtaný akant. Zase tady můžeme soudit, že to mohl provádět nějaký tedy umělec přišlý ze severní Itálie. Asi nejvýznamnější sochařskou výzdobu v takovém velkém celku nacházíme na jižní straně kostelíka svatého Jakuba ve vsi Jakub u Kutné Hory. Tam dokonce, což je velice cenné, že ten portálek je je velice cenné, že tam máme proto datum, kdy ten kostel byl svěcen. Víme, že svěcení toho kostela v tom roce 1165 byl přítomen Vladislav a Judita. Vidíme také, že tam je tedy svatý Jakub, rodina donátorky, pak je tady Kristus v mandorle a pak jsou tady ty sochy. O nich se zvažuje, zda jsou to sochy českých zemských patronů, či nikoliv, že ten donátorský motiv, model je zase jako jeden z nejstarších u nás. A ti čeští zemští patroni, tady vidíme ještě barevný snímek, že ti čeští zemští patroni, tady by mohl být svatý Václav, svatý Prokop a svatý Vojtěch. Bohužel ten kostel byl pak upravován v 19. století a tady teda vidíme ta nová okna, která tam byla proražena. Zřejmě i tam mohly být vlastně původně postavy. Tady je detail svatého Václava. A tady je tedy možný detail svatého Prokopa, který v ruce drží něco jako kostel, což by mohlo tedy poukazovat právě na sázavský klášter, protože právě ten tympanon je z červeného pískovce, který se na Sázavě těží. Opět je tady hledán určitý módus, jak to původně vypadalo. Vidíme, že ty postavy stojí na takových soklech, na jakési profilové římse. Tedy někteří badatelé zdůrazní, že to je možná druhotná úprava, druhotné zasazení těch soch, ale nemůžeme vyloučit, že tady je tak upravená ta fasáda, že tam skutečně taková římsa byla. No a přicházíme teď k tomu vrcholu románského sochařství v Čechách, což jsou dvě památky. Jednak to je tedy takzvaný mostecký reliéf. Ten mostecký reliéf je součástí menší věže na
malé straně, jde o věž z původního Juditina mostu a vidíme tam muže klečícího před panovníkem, ten panovník trůní a ten muž mu něco předává. Tady se nám dochovala plně plastická hlava toho muže, která je v Muzeu hlavního města Prahy a s velkou pravděpodobností toto zobrazuje povýšení Vladislava II. Na krále od císaře Fridricha Barbarozy. Ostatně právě sochy zdobí také věž v Regensburgu. No a takovou záhadou trošičku jsou tyto postavy evangelistů, okřídlených evangelistů, nádherné sochařské dílo, které pochází buď ze Žitenic opravdu, anebo z Litoměřic, kam byli tito andělé, tedy, nebo tito evangelisté, kteří mají v ruce tedy knihy, přenesení. To je, ale není vyloučeno, že by to mohlo pocházet i tedy z těch Žitenic u Litoměřic. Povšimněme si, že od takové té plošnosti, kterou jsme viděli u toho reliéfu z hradu Oldříš, tak tady vlastně ty postavy nabírají na plastičnosti, i když pořád vlastně ta linie je romanizující. Ale je zde zajímavý detail, třeba to jsou ty nohy, které vykazují značnou míru jaksi reality. No, podobnou záhadou, zda také ten portál tam není přenesen, je tento portál kostela svatého Prokopa v Záboří nad Labem, kde jednak již jsme, tedy jednak ten portál, nedochoval se nám tam tympanon, a je to nejdekorativní, jeden z takových velice dekorativních portálů u nás, s těmi tordonovými sloupky, že s těmi provazovými motivy, rostlinnými motivy, zvěrnými motivy, svědčí to o mimořádné sochařské kvalitě. Tady je detail. Tady vidíte právě ta zvířata, že vidíme tady ty akanty, které jsme viděli již tedy v Doksanech. Tak. Pouze fragmentárně se nám dochovala tato bajná a skutečná zvířata ve vsi jak rovné u Stříbrné Skalice. Ten kostelík jsme si připomínali, ten kostelík svatého Jakuba jsme si připomínali v souvislosti s těmi nástěnými malbami. Tahle ta sochařská výzdoba je asi z doby kolem roku 1182 a možnou inspiraci ten umělec mohl hledat v takových těch spisech, jako je Liber Monstruorum Tomáše z Cantimpré a další. Tohle je pak fragment postavy cheruba z kláštera v Ostrově u Davle, který je z poslední čtvrtiny 12. století. No a portál velice rustikálních forem se nachází při kostele svatého Václava v Husicích. Je z počátku 13. století a vidíme tam možná, protože tedy jsme nedaleko Sázavy, biskupa Prokopa, nebo je-li to ženská postava, tak možná tedy, protože tam předpokládáme, že mohla být berla, tak by to mohlo být nějaká abatyše, která je na pozicích Panny Marie. No a je tam další postava, že s tou lilí v ruce. Všimněte si to diamantování, že z těch toho velice jednoduchého ornamentu, který je tady použit. Italizující rysy má tento portálek v kostele svatého Linharta v Citově pod Řípem, nebo nedaleko Řípu. Je to tympanon z doby kolem roku 1200 a povšimněte si teda jednak těch motivů stylizovaných akantů, ale také palem, uprostřed je boží beránek a zde je žena, která nemá svatozář pod křížem a tady je anděl, který má kadidelnici. Je tam vlastně jakési pozdvihování úcta ke svatému kříži
tou dotyčnou by mohla být i císařovna Helena. Připomeňme si, že Mělník byl věným městem český královen. Ten motiv palmy pak zdobí ještě tu vnější archivoltu. Velice jednoduchý je portálek v Poříčí nad Sazou kostela svatého Havla, kde tam vidíme stromy života, tedy jakýsi vstup do ráje, a vidíme tam kříž, protože právě ten kostel byl chápán jako, jako zahrada nebeského Jeruzaléma a je tam ta paralela mezi stromem a stromem života. Jednoduchý portál zde v Lipčevsi v severních Čechách, že já jsem tady hovořil o té skupině vlastně těch kostelíků, o té takzvané doxansko-vinecké skupině. Jednoduchý portálek s obloučkovým vlisem, tady se ještě tomu vrátím, typické pro ty kostelíky tady v severních Čechách, pokud se dochoval tympanon, je ten obloučkový vlis. Zde v Kostomatech pod Milešovkou byl také. A tady se dostáváme na Českomoravskou vrchovinu, respektive toto je vstupní portál kostela svatého Jana Křtitele v Měříně. To je figurální portál se zobrazením Panny Marie a také vlastně ten portál je bohatě profilován těmi polosloupky v těch ústupcích. Tady je ukázka toho zdobného stylu v té vinecké skupiny. Opět tady vidíme ten obloučkový vlis na tom portále a zobrazení ukřižovaného donátory. No a na hlavici pak tady vidíme takovou trojici ptáků, kteří možná orlů, který nadnáší ten plintus. Že? A jasné diamantování a ještě takový výzdobný prvek se stylizovaným akantem. Tady jsou ještě ukázky, tady je detail toho ukřižování s těmi postavami. Já jsem možná na něco tady zapomněl, tak se k tomu vrátím ještě. Zapomněl jsem možná říct, že tato postava by mohla být císařovna Helena, která uctívá svatý kříž. Tak. Velice ikonograficky i výtvarně pozoruhodný je tento tympanon z jižního portálu svatojické baziliky na Pražském hradě. Můžeme ho datovat do doby těsně před rokem 1228, jsme v době, kdy skutečně už je taková to doba přerodu, jsme v době, kdy vládne v Čechách Přemysl Otakar I. a později tedy jeho syn Václav I. A zde vidíme Madonu typu Sede Sapientiae. Trůní tady tedy Kristus žehná. Je tady abatyše Berta a abatyše mladá jako zakladatelka kláštera. Je zde abatyše Aneška, která není totožná se svatou Aneškou Českou, až na té druhé straně je vlastně Přemysl Otakar I., což byl otec Anešky České. No a vidíme, že protože donátorkou je tedy zřejmě ta abatyše Aneška, tak je zobrazena ve větší postavou, než je sám panovník a na čestnějším místě. Určité otázky vyvolával tento náhrobek poustevníka Vintíře. Poustevník Vintíř byl poustevník, který žil na Šumavě, původně tedy to byl šlechtic, významný šlechtic, příbuzný císařů, že přes vznešenou Gizelu. Byl to muž, který zprostředkoval za sporů mezi knížaty Břetislavem a císařem Jindřichem. A tento muž tedy umírá ve své poustevně na dobré vodě u Hartmanic a je pohřben v Břevnově.
A ten jeho hrob pak je spojen s četnými zázraky, které jsou pak zaznamenány zejména ve 13. století. Takovou výbornou sochařskou památkou jsou lvi z Kouřimi. Byly nalezeny na hradišti v Kouřimi a zřejmě původně tvořily podporu pulpitu. Z Prahy ku podivu se nám toho mnoho z románského sochařství nedochovalo. Toto je taková výjimka potvrzující pravidlo. V dnešní Lazarské ulici, což už bylo mimo hradby města, byl špitál městský. A u toho špitálu byla kaple zasvěcena svatému Lazaru, logicky. No a zde vidíme právě Krista křísícího Lazara, protože to byl tedy špitální kostel a tam právě to skříšení Lazara hraje důležitou roli i pro jakýsi psychický stav těch nemocných. No a jsme u samotného závěru románského sochařství a to je portál v Třebíči, portál kostela svatého Prokopa. My jsme si tady povídali o té architektuře a platí to i o tom portále. Vidíme, že ten portál má pouze ještě segmenty, jsou zdobeny diamantováním. Ten portál není figurální, je zde tympanon, zase ten obloučkový, s kterým jsme se setkali již v Kostomlatech pod Milešovkou a na řadě dalších staveb té skupiny. Takže prosím, tím bychom zakončili to naše povídání o románském sochařství. Ještě jednou zdůrazňuji, v Čechách, v našem prostředí, ta románské sochařství je sochařství, které je svázáno s architekturou. Ten vrchol sochařství je v letech 1140 až 1160. Jsou to ony dvě významné památky evangelisté ze Žitenic a pak tedy onen mostecký reliéf. To je vrchol vlastně toho románského sochařství v Čechách. V Čechách nemáme volnou sochu, v německých zemích máme třeba řadu ukřižovaných vyřezaných řezbáři, nebo máme Madony, však v německých zemích, které mají takový blokovitý charakter, ale v Čechách se nic z tohoto období nedochovalo. Takže tím bychom skončili to naše povídání a my přejdeme k nové kapitole a tou novou kapitolou je gotické umění, respektive gotická architektura a katedrální gotika. Když se podíváme na vznik gotické architektury, tak gotická architektura se skutečně rodí ve Francii. A to v jedné oblasti, což je Île-de-France. Máme k tomu velice pěknou literaturu k té katedrální gotice a vůbec ke zrodu gotiky. To jsou i práce tedy v češtině, ale zejména tedy práce zahraniční. Tady bych chtěl jmenovat jednu velice významnou knihu od profesora Roberta Sukalho a Kimpla, Gotická architektura ve Francii, od počátku až tedy do 13. století. To je opravdu, prosím, základní publikace, kde profesor Robert Sukalho velice detailně se věnuje vývoji té architektury. Speciálně na katedrální gotiku bych doporučoval práce francouzského badatele Erléana Brandenburga. Ten napsal třeba vynikající monografii o katedrále Notre-Dame v Paříži. Dále dalším takovou významnou osobností je švýcarský profesor Kurman a jeho žena. Ty se věnovali katedrále v Remeši.
existuje od Brandenburka a dalších také monografie o katedrále v Chartres. No a o vztahu, myšlenkovém vztahu gotické architektury a dobové scholastiky pojednává velice pěkně kniha Ervina Panovského Gotická architektura a scholastika, kde ukazuje, že vlastně ta katedrála je takovým podobně takovým Gesamtkunstwerkem, jednotným uměleckým dílem, jakým byla tedy je to jednotný, jakým je to dobové myšlení, které také uvažuje vlastně v takovém celku, svět je součástí jednotlivým, také ta katedrála je složena z jednotlivin pojených tedy tím božím duchem. Dalším takovým autorem, který se zabýval katedrálou, byl třeba Hans Edelmayer, který píše o vzniku katedrály. Dalším badatelem, který se jmenuje Jansen, to je také jeho slavná práce, jeho slavné práce o architektuře. No a nesmíme prostě zapomenout na Otto von Simpsona, což je autor vynikající monografie o katedrále v Chartres, kde také činí paralelu mezi katedrálou v Chartres a školou, která vlastně byla založena, že u té katedrály, která byla založena v principech matematiky, tedy geometrie a aritmetiky dvou tedy prvků septem artes liberales, takzvaného quadrivia, a právě ty matematické principy, číslo a harmonie, jsou v tom té katedrální gotice, v té katedrální architektuře hluboce obsaženy. Z té české literatury velice si cením snahy pana doktora Petra Kováče, jenž vydal celou řadu takových publikací věnovaných katedrálám, monografii katedrály v Chartres, monografii Saint-Chapelle, kde v těch knihách soustředil názory různých historiků umění právě na katedrály jako takové. My si tady ukážeme určité principy té gotické katedrální architektury na takových dvou, třech stavbách. Samozřejmě začneme Saint-Denis a budeme pak pokračovat dále. A nejprve k té katedrále obecně. František Xaver Šalda říká, že katedrála je chrám Boha, člověka a přírody. Katedrála může být z hlediska faktického, kdy katedrála je každý biskupský kostel, bez ohledu na podobu architektury, protože v tom kostele je trůn pro biskupa, neboli katedra honoris, protože biskup vykonává úřad pastýřský a úřad učitelský. Katedrála z hlediska architektonického musí mít tři prvky. Především je to věnec kaplí v závěru, ještě si o tom vývoji toho věnce kaplí tady povíme. Je to takzvané triforium, nebo tedy empora, to jsou vložené prostory nad boční lodě. No a samozřejmě katedrála má opěrný systém, takzvaně logicko-tektonický. Ještě si tady tu úlohu toho opěrného systému vlastně ukážeme. A mívá obvykle transept, tedy příčnou loď, mívá trojosé nebo pětiosé západní průčelí, opatřené jednou nebo dvojicí věží. Na základě jakých principů se ta katedrála zrodila? Jak jsem řekl, k té syntéze dochází v Île-de-France, tedy v místě, kde se také koncentruje královská moc, kde v Paříži máme univerzitu, dvůr, jsou tam bohaté cechy řemeslníků, tedy jsou tam
všechny předpoklady takovéto syntéze. Ta syntéza pramení především z těch lokálních románských škol ve Francii. Například právě z Ovreň, z toho, tedy byl přijat typ té vysoké stavby, kdy právě ty ovrenské kostely měly emporu měly empory nad bočními loděmi. Triforium se pak postupně vyvíjí v Burgundsku, kde se vyvíjí takzvané trojí dělení stěny na chorové oblouky, triforium a okno. A v Burgundsku se také vyvíjí to, čemu říkáme katedrální závěr, což je věnec z kaplí s ochozem. A dneska je taková teorie, že ten věnec z kaplí vychází z určitých principů a nauk. Když kolem roku 1000 se začala více prosazovat nauka očistcová, že tak si lidé snažili si postavit oltáře, kde by se sloužili zádušní mše. A věřilo se, že právě zejména v těch poutních místech, kde jsou pohřbeni svěci, tak je tam jistá tedy jistota spásy. A tady máme vlastně ten moment, že ti dotyční chtěli být co nejblíže pohřbeni místu toho světce, aby v den posledního soudu je ten světec vzal sebou. A právě kolem té apsidy, kde většinou právě v té apsidě nebo v tom chóru je ten hrob světce umístěn, tak se začaly přistavovat kaple. Vznikl tedy takzvaný věnec kaplí, neboli katedrální ochoz. Tedy to jsou prvky, které vlastně byly použity v této době. Teď ještě k tomu principu. Tady toto, co vám ukazuji, je labyrint z katedrály v Chartres. Ty labyrinty bývaly součástí pravidelně katedrál, zejména francouzských, byly to labyrinty na podlaze. Ten labyrint symbolizuje složitost oné stavby. Aluduje na bajného Daidala, významného architekta, který vlastně takový labyrint vytvořil pro onu obludu Minotaura v paláci v Knossu. A obecně přeneseno, ten labyrint poukazuje na složitost vlastně takové katedrální stavby, na složitost života. Dokonce někteří mají tu interpretaci, že ten labyrint symbolizuje tu složitou cestu do Jeruzaléma. A proto na těch labyrintech již ve středověku se odehrávaly takové paraliturgické hry související tedy třeba s Kristovým utrpením. Uprostřed tedy toho labyrintu mohl být kříž, že to je ta složitá cesta vlastně ke Kristu. Bohužel řada těch labyrintů, jak jsem již tady naznačil, byla zničena. Tady vidíme ten základní princip té katedrály, demonstrujeme si to na katedrále v Chartres, věnec kaplí v závěru. Tady vidíme, že to mělo, jak tedy ten portál na té západní straně, trojosé průčelí, tak jsou to také portály v transeptech. Většinou ten důvod, proč jsou i zde vlastně portály v těch transeptech, velice dobře nám to ozřejmuje situace třeba v Paříži, kde vpravo byl biskupský palác, takže tímto vstupovali do prostoru kostela biskupové a zde z této strany pak máme kapitulní portál, protože tudy vstupovala tedy katedrální kapitula. Dokonce vlastně se tam ještě vyskytuje někdy, a to je to v případě i Notre Dame, královský portál. Podobně tomu je i v Saint-Denis, jak si ještě ukážeme. Tak. No a tedy viděli jsme věnec kaplí, hovořili jsme tady o triforiu, a nebo tedy emporách. Tady na tomto si vysvětlíme princip logicko-tektonického systému katedrály.
Kdybychom si chtěli, jak si s tím základním principem, který umožnil takové vzletné stavby, je objev křížové klenby, kdy ty vlastně tlaky jsou svedeny do čtyřech bodů. Vybavme si čtverec, klenební trave nebo obdélník a vy musíte ty tlaky z těch čtyřech bodů, protože ta klemba to spírá, že? A ten, mohlo by se to vlastně rozvalit, tak vy potřebujete ty tlaky svést někam a svádíte vlastně z těch bodů ty tlaky do opěrného systému. Jde o systém logicko-tektonický, protože možná ještě si vzpomínáte na skládání a rozkládání sil, kdy vlastně z těch čtyřech bodů, kdy ty síly vlastně působí vertikálně a vy je potřebujete svést horizontálně. Tak k tomu slouží i tato fiála s křížovou kytkou, která svojí hmotností stahuje ty síly do toho opěrného systému a umožňuje vlastně odhmotnění stěny gotického chóru. To je prosím ten základní princip. Tady vidíme třeba složitý opěrný systém katedrály v Chartru, kdy ještě navíc pěkně symbolicky, protože ten opěrný systém je opravdu monumentální, tak součástí toho opěrného systému jsou niky s postavami šartrských biskupů, protože to jsou ony podpory církve. Tak a tady vidíme to, co je triforium. Triforium je ta střední část, ale nemusí tam být vždy triforium, třeba právě v Paříži, protože ta katedrála měla pojmout nějakých 10 000 lidí, tak jsou obrovské empory. Toto je ta část transeptu. Ty nejmonumentálnější pilíře, ty takzvané svazkové pilíře, byly skutečně umisťovány na ten roh transeptu a na roh lodi. A tady vidíme tedy tu část chórových oblouků, triforium a tu okenní zónu. Tedy ještě jednou věnec kaplí, opěrný systém, logicko-tektonický opěrný systém a právě triforium a to trojí dělení stěny na chorové oblouky, triforium a tu horní část. Jak už jsem řekl, katedrála byla chrámem Boha, člověka a přírody. A tady je třeba zajímavé, že skutečně součástí toho logicko-tektonického systému byly jak pozitivní věci, byl tam vlastně celý svět, rostlinstvo, byly tam poukázané, součástí té architektury byly světci, byly tam různé alegorie na hříchy, cnosti a také je tam, protože nic lidského není cizí, takový to vystrčený na zadnice a je tam také, a to je na katedrále v Chartru, zobrazení osla s lyrou, který zobrazuje ten druhý pól, protože ta stavba je symbolem dobového myšlení. Každý ten prvek tam má svůj význam. Kdybychom odebrali tu fiálu, která svádí ty tlaky dolů, tak by se ta stavba rozpadla. A tedy protikladem té harmonie je disharmonie. To je prostě součástí tohoto světa. Proto na katedrálách najdeme i třeba takovéto milence v milostném spojení. Tak. V tom úvodu třeba říci, že máme určitý vývoj té gotické architektury a gotického sochařství spějící od, řekněme, takových prvků monumentálních, včetně sochařské výzdoby, kdy ta figura, tady to dobře vidíme, to jsou takzvané figure column, sloupové figury, má tektonickou funkci. A postupně se začíná ta figura osvobozovat. Tady jsme někdy 1160, 1180,
No a kolem roku 1240 už pochází ty nádherné plně plastické sochy, ten smějící se anděl a to téma navštívení z Remeše, kde to je, jsou už opravdu plně plastické sochy. Vidíme tedy tam určitý vývoj. A my bychom se podívali na Saint-Denis jako tu první katedrálu, která je vlastně spojena s opatem Sigérem. Ten katedrální kostel v Saint-Denis prošel opravdu velice dlouhou historií. Nachází se dnes na předměstí na severu v Paříže a po staletí sloužil jako pohřebiště francouzských králů a od roku 1966 je kostelem biskupským. Je pojmenován po patronu Francie svatém Divišovi Saint-Denis Dionysius, který podle legendy byl první pařížským biskupem. A my víme vlastně o tomto právě biskupovi, že mu byla na Montmartru, hoře martyrů, useknuta hlava a on s tou hlavou, jak je to zobrazováno také i v Saint-Denis, šel, až došel tedy nám na to místo v Saint-Denis, kde to už bylo za hradbami Paříže, kde bylo římské pohřebiště a tam vlastně si poručil, že mu má být vybudována hrobka. Právě víme, že to byl právě svatý Eligius, který vystavil hrobku pro svatého mučedníka Diviše s mramorovým baldachínem, obložený zlatem a drahými kameny. V průběhu 7. století zde bylo založeno opatství Saint-Denis, tedy benediktínské opatství, a velkou zásluhu na to měl francouzský král Dagobert I. Ještě jsem zapomněl tady říci, že to místo je spojeno ještě s jednou světicí, která je také patronkou Francie, to je svatá Genovéfa z Saint-Genevieve. V průběhu tedy 7. století Dagobert I. vládl v letech 628 až 637, zde založil kostel. Kostel se stal poutním místem a záhy tedy pohřebištěm francouzských králů. Jsou tady vlastně pohřbeni francouzští králové z období od 10. do 18. století. Kostel byl občas využíván také ke korunovacím královen, nikoli však králů, protože si ještě ukážeme, že francouzská monarchie byla velice bohatá, měla jednu katedrálu korunovační, to byla katedrála v Remeši, jednu katedrálu pohřební, to byla katedrála v Saint-Denis, a jednu katedrálu městskou, což byla katedrála Notre-Dame. Ta katedrála v Saint-Denis má tedy ještě předchůdce. Ta bazilika byla několikrát přestavovaná, dokonce existuje jisté falzum, které udělovalo velkou moc opatům ze Saint-Denis, který měli být v přítomnosti, nepřítomnosti krále, jakými si jeho zástupci. Tedy významnou osobností, o ní si ale povíme až příště, byl opat Sigér, přítel a důvěrník Ludvíka VI. Ludvíka VII. Jenž roku 1137 rozhodl o významné přestavbě a propojení kostela s opatstvím, vlastně, které bylo zároveň královskou rezidencí. Tady je ono tedy spojení té monarchie a toho kostela, který tam byl svořen. Takže tím bych dneska skončil a děkuji vám za pozornost.